dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Vítám vás na 11. zasedání zastupitelstva městské části Praha Ševerov. Jsme v počtu 2, 4, 6, 8 zastupitelů, čili těsná většině. Většina jsme usnášení schopní a můžeme začít. Jako první informace, paní Šteflová, tajemnice úřadu, provede zápis. Požádal bych dva ze zastupitelů, zda by byli ochotní provést ověřovatel nebo zhostit se funkce ověřovatelů zápisu, čili pan Pilář. Takže dávám hlasovat, kdo je pro ověřovatele pana Vrcha, pana Piláře. Takže jednohlasně 8 hlasy. Teď jenom k tomu počtu. Dnes se omluvilo, jestli můžu žádat, abych na nikoho nezapomněl. Omluvil se pan Kastner z jednání, pan Paroulek, pan Ryd, paní Venturová a paní Vytvarová. Paní Kadeřábková je na cestě. A poslední zastupitel, pan Hertl, dnes předal na úřad městské části rezignaci na mandát zastupitele, takže v tuto chvíli máme 14 člené zastupitelstvo. A nevím, myslím, že paní Žánková, jestli se nepletuje, první náhradní. Je to tak. Dobré informace. Takže budeme kontaktovat zítra a na příští zastupitelstvo bude samozřejmě už přizvána. Tak, schválení programu. Program jste dostali před těmi zhruba 10 dny. Jsou tam dva body. První bod, úpravy rozpočtu. Jedná se o tři body, nebo o tři úpravy rozpočtu, které jsou nad rámec, které může schvalovat rada městské části. Jedná se o prostředky na párového učitele. O tom tady byla minulé poměrně velká diskuze. Dále na asistent pedagoga a projektovou dokumentaci druhého stupně základní školy v Šeberově na připravovaném náměstí. Druhým bodem je schválení účetní závěrky městské části Praha Šeberov 2015. Následují potom různé informace. Tak má někdo nějaký dotaz, podnět, bod k doplnění? Ten upravený program bude mít teda dva body navíc, jo? Upravy rozpočtu plus ten... Nerozumím. Kdo je tam úpravy rozpočtu a účetní závěrka městské části Praha Šeberov? Dva body navíc, jo? Takže dávám hlasovat, kdo je pro. To nejsou, to jsou body, které tam byly od začátku. To je akorát potom úpravu rozpočtu schovaný, to je ty tři. Omlouvám se, pánové učitele jsem tam musel dát na poslední chvíli, protože musel projít ještě radou a to byla dneska, abych měl tam vědět, o čem se jednalo. V důvodových zprávách podkladu dnešního zastupitelstva tento bod už byl zařazen. Takže dávám hlasovat, kdo je pro tento návrh programu. Takže opět jednohlasně 8, děkuji. Takže nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Tak můžeme pokračovat dále. Kontrola zápisu předchozí zasedání. Dneska máme teda ke kontrole dva zápisy. Z důvodu toho, že jsme měli ty zastupitelstva poměrně rychle za sebou, tak na minulém zastupitelstvu nedošlo ke kontrole zápisu toho před minulého jednání, které bylo mimořádné z důvodu schvalování rozpočtových změn, které nám přišly v magistrátu hlavního města Prahy a musely být do konce března schváleny a přijaty zastupitelstvem. Tak první dotaz, který respektive dávám otevírám diskuzi k prvnímu z těch dvou zápisů, to znamená šesté mimořádné zasedání, jestli někdo má k zápisu nějakou připomínku. Že tomu tak není, tak děkuji. A zápis z minulého zasedání, to se konalo přes 14 dny, to znamená 11.4. Tak dávám, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Paní Rachlovzová, prosím. Já už jsem se k tomu vyjadřovala písemně, takže bez pochyby všichni víte, o co se jedná. Žádám zapisovatelku paní Šteflovou, aby to, co teď bude řečeno, bylo v dnešním zápisu, prosím. Jednak
Pomalu, jedno, já dokážu psát. Budu říkat pomalu, ale jinak máte potom zvukový záznam, který si můžete pustit. Jednak usnesení z minulého zastupitelstva obsahuje i usnesení, které nebylo schváleno, což bez pochyby neodpovídá. Takže by mělo být vyřazeno z usnesení minulého zastupitelstva. Co se týče zápisu z minulého zastupitelstva, zápis minulého zastupitelstva zaprvé neodpovídá zákonu, protože neobsahuje náležitosti, které jsou zákonem dány, což je jednak návrhy usnesení, o kterých je hlasováno, které tam chybí, a potom tam také chybí podpisy. Takže zápis neodpovídá zákonu. A za třetí bych chtěla požádat, aby o protiusnesení výboru základní škola výstavba nové budovy, aby to protiusnesení, ať už bude zaznamenáno, které předpokládám, že podle toho, co bychom tady říkám, to asi opravovat nakonec nebudete, tak aby bylo každopádně to usnesení upraveno podle toho, jak skutečně bylo předneseno, protože to usnesení není tak, jak o něm bylo hlasováno. A můžete se podívat jak na zvukový záznam, tak na videozáznam v tom usnesení, které jste zveřejnili, respektive proti návrhu usnesení, je navíc slovo nového, což nebylo řečeno. Takže žádám o úpravu jednak usnesení o vypuštění usnesení, které nebylo schváleno, dále o úpravu respektive doplnění zápisu o zákonné náležitosti a za třetí o úpravu proti návrhu usnesení o základní škole nové budově, aby tam bylo znění, o kterém skutečně bylo hlasováno. Děkuji. Tak teď dám rozpravu k tomuto návrhu, nebo to je té připomínce. Tam se jedná půjde o jedno slovo nového, jak jste řekla, když já tomu nerozumím, to nevadí, asi to je můj problém. Ale jako, tomu slovo novému, ale to nemám teď před sebou, že jo, přesně, že jako... Prostě je to jiné změní. Je to jiné změní. Takže změna o slovo nového, to tam předtím nebylo pro vás, že? Já jsem to paní Štrklové posílala, to změní k tomu ještě, aby nedošlo k mílce. Posílala jsem jeho ve Wordu a přesto do toho bylo ještě z neznámého důvodu to slovo doplněno. Dobře, takže to je jedna věc. A potom druhá věc, nezákonný, neodpovědící zákonu zápis, víte, jako my jsme pocit, ten zápis je v podstatě stejný, jako byly ty zápisy předtím, ne? Ne, nejsou tam návrhy usnesení, o kterých je hlasováno, což potom vůbec, ten zápis potom vůbec neukazuje, o čem se jednalo. Když tam napíšete do zápisu, bylo hlasováno o protiusnesení, ale to protiusnesení tam není, nebo protinávrh, tak potom se vůbec z toho nemůže čitatel dozvědět, o čem je hlasováno. Že zákon říká, jaké mají být zákonné náležitosti. Možná to je najednou. Mohu k tomu technickou? Ten návrh toho usnesení, který byl v příloze, který jsem dostala, vlastně jste navrhovala, když jste to posílala vlastně členům, zastupitelům, že to chcete zařadit, tak jsem to vzala, okopírovala jsem to tam a je to v tom protinávrhu, kde jsou přijatá usnesení. Jo, a jako přijatá usnesení znamená i které by nebyly přijaté, jo, prostě. Přijatá usnesení už z toho slova přijatá znamená přijatá. Toto usnesení nebylo přijaté, proto nemá usnesení co dělat, samozřejmě. Tak to v tom, ale nicméně je to v jiném změní, než o čem jsme hlasovali, což si myslím, že je zásadní zpěstnění. Dobře, já jsem to přiložila teda, je to tam jako příloha toho zápisu, to tam všechno zůstalo. Takže vítám paní Kadeřábko. Já jsem vám přemlouvám, že jsem na jasně, takže paní Štefová, s tím můžete 18, 15.
v devíti členech zastupitelstva. Dobře, já to samozřejmě vnímám, díval jsem se na ten zápis, souhlasím s paní Archolozovou v tom, že v seznamu přijatých usnesení by nemělo být znění toho nepřijatého, to myslím, že na to mám stejný názor. Co se týče toho druhého, přiznám se, že slovo nového teďka si nejsem zcela schopen uvědomit. Já jsem tam měl spíš trošku jiný problém a to je, že z hlediska toho bodu, tak jak jsem minule o něm hlasoval, tak upřímně řečeno mi připadalo, že důvodová zpráva je od toho, aby tam byly popsány ty důvody, proč se má o něčem rozhodovat a usnesení je o tom, o čem se rozhoduje. A u vás vlastně tak, jak jste dala tu důvodovou zprávu velice krátkou a to usnesení obrovské, tak musím říct, že jsem to trošku na rozpacích, jestli to vůbec je návrh usnesení, anebo jestli to není spíš přetlumočená nebo přepsaná důvodová zpráva. Co se týče náležitostí zákonných, ano, podle zákona má být zápis ověřen dvěma zastupiteli, takže nebo dvěma ověřovateli, což samozřejmě nebylo učiněno. Zápis jste nepodepsala, respektive na úřad jste dodala druhý zápis, který byl zase podepsán pouze vámi a ne druhou ověřovatelkou, takže byla trošku bezvýchodná situace, takže z toho důvodu jsme se tím zápisem zabývali dnes na radě a přijali jsme k tomu určité doporučení pro zastupitelstvo s tím, že rada navrhuje, aby zastupitelstvo městské části přijalo usnesení, kterým budou stanoveny nezbytné obsahové náležitosti zápisu z jednání zastupitelstva městské části. A to je samozřejmě zcela v souladu se zákonem. Ten obsah, to znamená údaj o místě a čase konání jednání zastupitelstva, počet přítomných členů, jména ověřovatelů, navržený a schválený program jednání, stručný průběh rozpravy, který bude obsahovat zejména jména zastupitele nebo občana, který se rozpravy účastní. Dále výsledek hlasování o jednotlivých usneseních s údaji o počtu a jménech hlasujících. A samozřejmě veškeré ústní otázky zastupitelů a občanů. Vzhledem k tomu, že přílohou zápisu potom tvoří prezenční listina a doporučené písemné připomínky k jednotlivým bodům zápisu, tak toto rada považuje za jakoby dostatečné. A samozřejmě zápis by měl být podepsán zapisovatelem a dvěma určenými ověřovateli. Je otázkou, jestli toto je potřeba, abychom si k tomu přijali usnesení. Přiznám se, že mi připadá, že je to natolik obecné, že bych stačilo, kdybychom vycházeli ze zákona o hlavním městě Praze, ale je otázkou, jak se vypořádat teďka s vašimi připomínkami. Prosím, paní Archolová. Zákon každopádně říká, že zápis má být podepsán nejenom dvěma ověřovateli, ale také například starostou nebo místostarostou. Takže ten zápis nebyl v pořádku i z tohoto hlediska. A taky to, co jste teď končil, to doporučení rady, je mnohem širší, než ten zákon ukládá, takže to vlastně ani není nutné. Ale za to jste tam vynechal právě ty návrhy usnesení, o kterých je hlasováno. Což naopak zákon požaduje. Takže nerozumím úplně přesně tomu dnešnímu doporučení, která jsem správně teď zadmíla to, co jste četl. Takže myslím si, že rady tam chybí právě ty návrhy usnesení, které zákon říká, a současně tam chybí podpis starosty nebo místní starosty, což také zákon říká. Zatímco o dalších podrobnostech to neříká, tak o dalších podrobnosti by tam klidně mohly být vynechané. Rozumím. Pokud se na to tak zákon říká, že tam mají být zápisy obsaženy přijatá usnesení, nikoli všechna navrhnutá usnesení. Tím pádem si myslím, že to je v pořádku. Nicméně ten zápis minulý, teda, když už jsme u toho neobsahuje ani ta přijatá usnesení. Každopádně není v souladu se zákonem. Souhlasíte, že navrhovaná na tam není obsahovat v zákonu? Dobře, pokud to chcete zkreslovat tímhle způsobem. Já nic neskresluji, já jsem akorát teďka říkal, že v zákoně napsáno přijatá usnesení. Tak aby, protože zápis má
vlastně občanům a ostatním říct, co se tady dělo ve zkrácené formě a mají tam být přijatá usnesení. Do teďka myslím, že praxe je taková, že máme přílohu, kde jsou všechny usnesení přijatá a to si myslím, že je naprosto pořád. To není usnesení, nejsou příloha. Myslím si, že jestli usnesení máte přímo pod projednávaným bodem, či na konci toho zápisu, nebo jako přílohou toho zápisu, je úplně přeci jedno z povahy věci a z povahy toho zákona, jak jsem se teda dočetl, je důležité, aby bylo veřejně známo, která usnesení jsme jako zastupitelstvo přijali. Dobře, já tomu řeknu už poslední větu a nebudu zdržovat, já si myslím, že informace pro občany by měly být co nejvíc uživatelsky přijatelné. Uživatelsky přijatelná je taková informace, která se vám zobrazí celá na jednom kliknutí, aby občan nemusel surfovat po řadě míst, zkoušet dávat dohromady informace, zjišťovat, o čem se vlastně hlasoval a tak dále. Takže já tuhle snahu o to, abyste tam nedávali usnesení a už vůbec ne ty neschválené, považuji za to, že se snažíte počet občany za to. Pardon, paní a to je všechno hlubá, už dát. Já to do toho musím reagovat. Držinku. Myslím, že Honza byl rychlejší do Fox. To je mladší, takže prosím, pan Bek. Myslím si, že já jsem chtěl k tomu doříct, jestli tady dost říká, takže je to nějaká snaha, že dvě překliknutí znamená něco za to, ale to si myslím, že je prostě nesmysl. A za druhé, takto usnesení a zápis, myslím, už je dlouhodobá praxe tady, takže nevím, co zrovna teď je na tom jako na zatajování, ale podle mě nemá to pravdu. I bez podpisu starosty. Tak to mezi... Tak pardon, já bych to měl jenom jednu připomínku. Ano, dělá se zápis a samostatný dokument usnesení. Takhle byla praxe zavedená, nevím před kolika lety, asi 10, 15, 20 let dozadu, nevím. To si samozřejmě už přesně nepamatuju. A my jsme tento systém přijali právě z toho důvodu, že občané jsou zvyklí, že zápis v jednom dokumentu a usnesení v druhém dokumentu. Co se týče zatajování, tady bych se také ohradil. Za prvé je pořizován audio-video záznam, který je k dispozici na YouTube, takže kdokoliv má přístup k počítači, není problém, aby si to pustil. Zároveň veškeré zastupitelstva jsou nahrávány na ještě audio záznam, takže není problém se samozřejmě se zápisem, respektive s průběhem zasedání seznámit i na buď to audio video, anebo pouze na audio záznamu. Tak, pane Hlasi. Můžu jenom ještě poslední. V minulých letech také díky tomu, že občané vlastně dávali námitky k zápisu, že nesouhlasili se zápisem, tak si myslím, že tenkrát mám pocit, že bylo dohodnuto, že ten zápis bude co nejstručnější. A právě to vzešlo od vás a od paní Venturové, právě protože bude nejstručnější, stručný, že je nahráván jak jednak na diktafon a jednak, že je to možné vidět na audio záznamu. Dobře, tak v tom případě úplně poslední poznámku. Audio záznamy nejsou zveřejněné od ledna. Takže není pravda, že by se s tím mohli občané seznámit, nemohou se s tím seznámit ani zastupitelé, protože audio záznamy nejsou odhledně zveřejňovány. Nejsou. Přiznám si, že nevím, to je věc úřadu a chápu, že... Nevím, či to je věc, ale každopádně nejsou zveřejňovány. Tak. A jinak vždycky bylo zvykem, že i součástí zápisu byly návrhy usnesení, takže nebyly jenom usnesení, ale byly vždy i součástí zápisu, až teď konce ta praxe změnila. Dobře. Teda teď kdy, když jsem to udělal podle těch předchozích? Paní Dvořáková vždycky dávala jako zapisovatelka i usnesení, o kterém bylo hlasováno. Tak povrťme se tedy k schválení programu minulého zastupitelstva. Navrhuji, abychom tady... Co jste tomu přijali teda? No tomu se týká snažím dostat. Aha, jo, dobře. Takže zaprvé, nebo navrhuji, abychom zaprvé souhlasili
zápis z minulého zastupitelstva v tom znění, jak byl zveřejněn, a za druhé, abychom z přijatých usnesení, aby bylo vyškrtnuto to usnesení, které nebylo přijato. Na tom se shodneme, já si myslím všichni, že tam nemá co dělat. A toto návrh tohoto nepřijatého usnesení by se přiložil k zápisu z zasedání zastupitelstva. Neumím vyškrtnout něco, co bylo zveřejněno, to se může udělat akorát přílohou, že bude opravený, nebo prostě, že ten zápis bude opravený, mimo to já neumím škrtnout do toho. Jasně. Jo? Ano. Tam se to dá udělat technicky, že prostě se dá v rámci bodu kontrola zápisu. Musím se myslím, že se přiloží no. Z toho jako nové znění. Ano, to jsem si myslela, že to takhle udělá. Tak to bylo měno. Dobře, takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Takže kdo je pro? 4, 6, 8 pro. Kdo je proti? Ani Archozova je proti, nikdo se nezdržel. Děkuji a pojďme tedy na ty dva hlavní body programu. To jsou úpravy rozpočtu. Předal bych slovo panu ministrovi, který má u nás na starosti rozpočet a tyto důvodové zprávy o usnesení připravovat. Tak jedná se o tři rozpočtové změny, které je potřeba, aby byly odsouhlaseny v zastupitelstvu. V podkladech teď jste dostali ještě tuším další tři. Pro informaci, které prošly rady, schvalovat se tady nebudou. První rozpočtová změna se týká financování nákladů párového učitele. Navýšení toho rozpočtu 130 tisíc navýšíme z našich peněz na bankovním účtu a ve výdajích půjdou na 31.17.50.31 investiční příspěvky zřízený příspěvkovým organizacím. Chcete to číst komplet celý, nebo vám to takhle bude stačit? Já myslím, že by to chtělo možná přečíst celý, akorát jenom nevím, jestli ty tam máš už doplněné to číslo, tam teď návrh ještě nemám, já jsem si dal ten návrh. Základní usnesení zastupitelstva městské části Praha, Šeberov, číslo, to nemám, ze dne 11.4.2016 a následné usnesení rady městské části Praha, Šeberov, číslo 1 ze dne 25.4.2016 je zastupitelstvu městské části Praha, Šeberov, předložena ke schválení rozpočtová úprava číslo 9/2016 financování mzdových nákladů na párové učitele základní školy od 1.9. do 31.12.2016 ve výši 130 000 korun. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Praha Šeberov číslo 9/2016 navýšení rozpočtu ve výši 130 000 korun v příjmech na položce 81.15 peníze na bankovním účtu ve výdajích na 31.17.50.31 neinvestiční příspěvky zřízeným příspěvkovým organizacím. Dáme je všechny dohromady nebo po jedný? Já bych možná hlasoval po jednom, abychom to měli zpravodnější. Termín samozřejmě k 30.4. Termín daný z magistrátu. Tak otevírám diskuzi k tomuto. Nepředpokládám teda, že bude asi nějaká, protože ten bod párový učitel máme tady dneska po třetí. Takže dávám rovnou hlasovat, kdo je pro to usnesení. Takže jednohlasně 9 pro, nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Další úprava na základě usnesení zastupitelstva hlavního města Prahy číslo 15/14 dne 33.2016. Je zastupitelstvu městské části Praha Šeberov předložena ke schválení rozpočtová úprava číslo 6/2016 účelová investiční dotace z rozpočtu hlavního města Prahy určená na dokrytí integrace žáků na období od 1.1.16 do 31.8.16. Jsou to mzdové náklady asistentů pedagoga pro mateřskou školu a základní školu. Jejich jsme zřizovatelem, a to ve výši 214 600 korun. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Praha Šeberov číslo 6/2016
navýšení rozpočtu vyvýšit 214 600 Kč u číslu dokladu 319, příběh na položku 4137, oddíl paragraf 6330, převody mezi statutárními městy ve výdajích na položku 5336, neinvestiční transfery zřízeným příspěvkovým organizacím dle platné rozpočtové skladby pro obce 37.4. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nepředpokládám, že by asi nějaká byla, ale může se stát. Čili pokud tomu tak není, tak dávám hlasovat, kdo je pro přijetí této dotace. Čili 9, 1 vlastně pro, nikdo není proti, nikdo se nedržel. Poslední rozpočtová změna předkládám na zastupitelstvu. Na základě usnesení zastupitelstva hlavního města Prahy číslo 15/24 ze dne 31.3.2016 je zastupitelstvu městské části Prášeberov předložena ke schválení rozpočtová úprava číslo 4/2016 ponechání nevyčerpaných účelových prostředků, které byly městským částem hlavního města Prahy poskytnuty z rozpočtu hlavního města Prahy v roce 2015 a předchozích letech ve výši 2 162 312 Kč na jiný účel v roce 2016, a to na investiční věci projektová dokumentace druhého stupně základní školy v Šebrově. Zastupitelstvo městské části Prášeberov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Prášeberov číslo 4/2016 na výšení rozpočtu ve výši 2 162 300 Kč po číslem dokladu 312 do použití položky 81.15. Změna stavu krátkodobých prostředků na bankovních účtech. Výdaje budou zatříděny v souladu s rozpočtovou skladbou na položce 31.13, 61.21 budovy, haly, stavby, výstavba nové základní školy. Termín 30.4.2016. Dobře, takže děkuji. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Ano, paní Rchozová, prosím. Tak já už jsem to řekla minule. O převod té dotace, této dotace na jiný účel bylo požádáno panem starostou bez předchozího schválení radou bez zastupitelstva, takže z mého pohledu své volně. A naopak rada schválila před tím usnesení, že je nutné požádat o ponechání této dotace, respektive o, samozřejmě o převod do roku 2016, a to na stejný účel z důvodu toho, že je nutné vypořádat smlouvu s ADR. Takže já považuji převod této dotace na jiný účel jako v podstatě nelegální, protože nebyl schválený ani zastupitelstvem, ani radou. Dobře, k tomu tedy krátké vyjádření moje. Já jsem to samozřejmě diskutoval v rámci porady vedení, a to z toho důvodu, že byly možné pouze tři způsoby, jak s touto nevyčerpanou dotací naložit, a šli jsme cestou, která podle našeho názoru byla v tu chvíli nejrozumnější. První cesta byla nechat nevyčerpanou dotaci propadnout v rámci rozpočtu hlavního města Prahy, což si myslím, že by bylo hodně špatně. Druhá varianta by bylo to zdůvodnění k vrácení na ten stejný účel uvést nepravdivé údaje, což upřímně řečeno já neumím a dělat nikdy nebudu, abych vědomě někoho uváděl v omyl, nebudu říkat hád, ale uváděl v omyl. Třetí varianta byla použít nevyčerpané prostředky na možnost, tedy na prověření možnosti, jakým způsobem navýšit kapacitu základní školy v Šeberově, a to z toho důvodu, že letos poprvé se nám nevešli prvňářci při zápisu do první třídy, museli být přijaty provizorní úpravy, takže nakonec všechny naše děti, ale čistě jenom naše děti z městské části, se podařilo umístit. Třída má 30 dětí, nepřijali jsme zatím nikoho, nebo nebyl přijat nikdo mimo naši spádovou, mimo naši městskou část.
Vzhledem k tomu, že základní škola za Jordánkem, na kterou byla ta dotace původně určená, to znamená těch 2,1 milionů korun, je v tuto chvíli těsně před zamítnutím a myslím, že minule jsme tady o tom diskutovali poměrně dlouho, tak prostě ani na tuto akci nebylo možné ty peníze využít a především se ale hlavně nedá spoléhat na to, že by tento projekt, který byl zahájen někdy v roce 2010, myslím, tak aby byl v dohledné době natolik životaschopný, aby pomohl vyřešit nedostatečnou kapacitu našeho základního školství. Z toho důvodu porada vedení rozhodla o tom, že vyzkoušíme nebo zkusíme oslovit projektanty a zkusí projektanti naprojektovat, navrhnout rozšíření současné základní školy v Šepetově z 5. třídní na 9. třídní, tak, abychom měli větší kapacitu na první stupni základní školy a zároveň, aby jsme tady měli konečně to, co si myslím, že si 3000ová městská část zaslouží, a to je druhý stupeň základní školy. Jediný prostor, který k tomu je vhodný v rámci městské části, tak je prostor zde na budoucím náměstí. To je plocha podle územního plánu označená jako veřejná vybavenost. Druhou plochu, která je nezastavěná v tuto chvíli a je veřejná vybavenost, je označená v územním plánu jako veřejná vybavenost, je na konci Hrnčíř, co si myslím, že je velice, velice nevhodné umístění pro základní školu, pro naši městskou část. Čili z toho důvodu právě byl zvolen tento prostor. Tak tolik teda k vysvětlení. Má ještě někdo? Ano, prosím. Můžete konkretizovat tu léž, kterou byste měl uvádět, že byste žádal o nějaké realizace? Já jsem neříkal, já jsem říkal, že bych nerad nikoho uváděl, pomíl na ten moment, byl v tom, že bychom ty prostředky v letošním roce mohli využít na dokončení projektu základní školy s Jordánkem a uhrazení nákladů právě společnosti ADR. To asi všichni víme, že nebude možné ani v letošním roce, stejně to jako to nebylo možné předloni ani v letošním v loňském roce, takže tam podle by to plnění záno na vydání pravomocného územního rozhodnutí. Takže z toho důvodu není možné napsat do zdůvodnění vrácení dotace, že letos ty prostředky použijeme. Tak, ještě někdo k tomuto bodu? Čili, jak to zdůrazňuji, nebo znovu opakuji, toto byla nejschudnější cesta, jakým způsobem zachovat ty nevyčerpané dotace z toho projektu základní školy s Jordánkem v rozpočtu městské části právě na účely rozšíření základní školy, což vlastně byl ten prvotní záměr té přípravy projektu za školy s Jordánkem, nebo aspoň takhle to bylo prezentováno. Ano? Tak ještě se ptám, proč o tom nejednala rada? To jsem tady myslím taky už minule říkal, tam byl důvod v tom, že jsme museli tu žádost o vratku zpracovat v době, kdy rada nejednala, bylo na to asi 2 dny, takže kvůli tomu jsme to vzali v rámci porady vedení. Tak, jestli k tomu nikdo nemá další připomínky, tak bych dal hlasovat, kdo je pro přijetí, nebo respektive pro usnesení, tak jak bylo navrženo panem Menclem, to znamená pro přijetí 2,1 milionů korun na přípravu projektu rozšíření základního školství v Šeberově. Prosím, dám hlasovat, kdo je pro. No, děkuji, takže 8 pro. Kdo je proti? Proti je paní Archlozová a nikdo se nezdržel. Takže usnesení bylo přijato. Děkuji. Tak, dalším bodem máme schválení účetní závěrky městské části Praha-Šeberov za rok 2015. Dám se slovo k panu Menclovi, které to hodně za nich. Podklady k účetní závěrce jste dostali, všem, že byly v CITu v podkladech.
vysely na úřední desce, takže důvodová zpráva zní v souhledu s platnými právními předpisy a usnesením Rady hlavního města Prahy číslo 843 z dubna 22.4.2014, který stanoví metodický pokyn k organizaci účetních závěrek, schvaluje jednotlivé městské části, účetní závěrky městské části a účetní závěrky příspěvkových organizací zřízených městskou částí termínu do 25. května následujícího roku. Usnesení zastupitelstva městské části Praha-Šebrov schvaluje účetní závěrky městské části Praha-Šebrov za rok 2015. Za druhé ukládá starostovi městské části Praha-Šebrov Ing. Miroslavu Dostálovi zabezpečit předání účetní závěrky dle bodu 1. Usnesení v souladu s usnesením Rady hlavního města Prahy číslo 843/22.4.2014. Termín 25. 2016. Ještě doplním, že původní důvodová zpráva obsahovala účetní závěrku mateřské a základní školy, které byly schváleny radou, protože není potřeba dobře, děkuji. Tak teď dám diskuzi k tomuto bodu. Pan Brych, prosím. Ještě bych doplnil, že finanční výbor se tímto bodem zabýval minulý týden. Jsem se vám vyslal zápis tohoto jednání a finanční výbor doporučuje zastupitelství městské části schválenou účetní závěrku městské části Praha Šebrov za rok 2015. Dobře, děkuji. Další příspěvek do diskuze. Děkuji, tak ono upřímně řečeno, účetní závěrka je samozřejmě pracována účetní externí společností a veškeré výstupy jsou kontrolované na magistrátu, takže mi nedá předpokládat, že tady byla asi nějaká větší diskuze k účetní závěrce. Příští v zastupitelství bychom měli schvalovat závěrečný účet. Tam samozřejmě potom už očekávám, že asi ta diskuze bude větší. Takže dávám hlasovat, kdo je pro schválení usnesení tak, jak bylo přečteno. Jak vidím jednohlasně, všechny je pro, nikdo se tím pádem nezdržel ani nebyl proti, takže děkuji a usnesení bylo schváleno. Tak, poslední bod, různá informace. Tady bych tady začal, jestli mohu nejdřív dvěmi krátkými informacemi. Tak příjemná je to, že dnes mi byly předány, nebo byla předána závěrečná zpráva z přezkumu hospodaření za rok 2015, což je jeden z podkladů pro schválení závěrečného účtu za loňský rok. Příjemné je to, že máme tam pouze jedno pochybení, které bylo způsobeno tím, že jsme včas nepřijali usnesení v loňském roce při schválení závěrečného účtu. Takže jinak za zpráva je bez výhrad. Bylo mi slíbeno, že ji dostanu v elektronické podobě a jakmile ji budu mít, ať už PDF nebo ve Wordu, podle toho, jak mi to z magistrátu pošlou, tak rozešlu samozřejmě všem zastupitelům k prostudování. Takže to je jedna věc. Druhou věcí, co bych rád informoval, je metropolitní plán Prahy. Já jsem požádal stavební komisi, aby se metropolitním plánem Prahy zabývala. Komise stavební si přizvala pana architekta Reitoru na své jednání, a to z toho důvodu, že pan architekt při minulém projednávání vlastně návrhu metropolitního plánu v roce 2013-14 byl autorem vlastně připomínek za městskou část. Komise, pokud je mi známo, protože já jsem tam nebyl v pátek, tak komise se tímto zabývala a přijala rozhodnutí, že přerušuje jednání, nebo respektive odkládá to doporučení. Pardon, já dám možná radši slovo paní Šteflové, protože mám přesnější informace. Bylo takhle, že se bude pokračovat ještě v pátek, tenhle týden, jako s tím, že se nějak připraví nějaké regulativy, které by se mohly uplatňovat na celém území, jako území Ševerova. Městské části. Jo, městské části, jo. Takže to bude ještě dopracované, zatím nebylo přijaté nic, jo, žádný závěr. Jinak metropolitní plán Prahy se projednává od roku
je trošku už důkladní od roku 2013, kdy městské části podávaly různé podněty a návrhy. V loňském roce jsme měli jednu konzultaci, v letošním roce je naplánovaná druhá. My ji máme příští týden ve středu naplánovanou a z toho důvodu právě jsme chtěli, abychom k tomu měli nějaké noty od stavební komise. Takže tím pádem slibovaná informace o metropolitním plánu Prahy bude vlastně přednesena až na příštím zastupitelstvu, kde už budou právě ty výstupy ze stavební komise. Tak, tolik co se týče informací z mé strany. Otevírám diskuzi, podněty, informace od dalších členů zastupitelstva. No, paní Vaštičko, prosím. Já bych teda do informací měla taky jeden bod, já bych se ráda vyjádřila k našemu anti-Facebooku, respektive ke facebookovským stránkách paní Archeluzové, paní Venturové a paní Vytvarové. A chtěla bych teda trošku uvést na prvou míru některé věci, které tam píšete. Já nejdřív budu tady citovat to, co jste tam napsali. Utajeně byla již 23. března 2016 vyhlášena veřejná zakázka na zajištění a provádění komplexní údržby veřejné zeleně v KU Šeberu. Nebyla zveřejněna dokonce ani na úřední desce, v městské části, ani ve vývěskách nebo v místním zpravodaji, natož v okolních městských částech či obcích. Po usilovném pátrání se nám výpověď podařilo objevit pouze na profilu zadavatele. Termín prohlídky místa plnění byl 1.4. v 10 hodin. Předpokládaná hodnota zakázky je 2 800 Kč bez DPH za 48 měsíců. Zveřejněna byla pouze na profilu zadavatele od 23.3. do 8.4. a otevírání obálek mělo být 8.4. v 10 hodin. Kolik se do takto zveřejněné výzvy asi přihlásilo zájemců? Jak tato výběrové řízení mohlo asi dopadnout? Kde je slibovaná transparentnost veřejných zakázek? Jsme zvědaví, kdy a jak nás i vás bude vedení radnice o tomto výběrovém řízení informovat a hlavně, kdy údržba zeleně letos vůbec začne. A já bych na to ráda reagovala. Vzhledem k tomu, že autorky článku pracovaly v minulosti ve vedení obce, musí mít základní povědomí o zadávání veřejných zakázek, který se řídí zákonem 137/2006 Sbírky v platném zní. Tudíž je musí být jasné, že uváděné informace jsou živé, s cílem poškodit dobré jméno obce a její kontrole konkrétních osob ve vedení. Jedná se zejména o osočení, že byla zakázka vyhlášena utajeně. Co se týče zadávání zakázky, tak zadavatel neboli městská část. Při vyhlášení postupovala podle zákona 137/2006 Sbírky, neboli zákon o veřejných zakázkách platné znění. Zadavatel neboli městská část zadala tuto veřejnou zakázku jako podlimitní ve zjednodušeném podlimitním řízení, které upravuje paragraf 38 tohoto zákona a který stanovuje, cituji, paragraf 38, zjednodušené podlimitní řízení. Tento paragraf nám říká jasně, jakým způsobem se výběrové řízení má udělat, jakým způsobem se má uveřejnit a kde a další náležitosti. A paragraf říká, za prvé, ve zjednodušeném podlimitním řízení vyzývá veřejný zadavatel písemnou výzvou nejméně 5 zájemců k podání nabídky a k prokázání splnění kvalifikace. To jsme udělali. Za druhé, písemnou výzvu podle odstavce 1 uveřejní veřejný zadavatel na profilu zadavatele po celou dobu trvání lhůty pro podání nabídek. To městská část také splnila. Dále, veřejný zadavatel nesmí vyzývat opakovaně stejný okruh zájemců, není-li to odůvodněno předmětem plnění veřejné zakázky či jinými zvláštními okolnostmi. Písemná výzva bude podle odstavce 1 obsahuje alespoň identifikační údaje veřejného zadavatele, informaci o druhu a předmětu veřejné zakázky, zadávací dokumentaci nebo podmínky přístupu či poskytnutí zadávací dokumentace podle paragrafu 48, lhůtu a místo pro podání nabídek, požadavky na prokázání splnění kvalifikace podle paragrafu 66, pokud nejsou součástí zadávací dokumentace, dále údaje o hodnotících kritériích podle paragrafu 78, pokud nejsou uvedeny v zadávací dokumentaci, a zadavatel je povinen přijmout a hodnotit nabídku dodavatele, který nebyl vyzván způsobem podle odstavce 1. Toto všechno, co se v tom paragrafu 38 jsme splnili. Kromě uveřejnění na profilu zadavatele, má zadavatel také povinnost odeslat výzvu minimálně 5 uchazečům, jak z textu vyplývá. Zde jsme oslovili firmy, které se touto činností zabývají,
které tuto činnost provádí v okolních obcích, které prováděly je doposud a mají reálný potenciál plnit veřejnou zakázku. Dle mého názoru byly osloveni všichni schopní dodavatelé, v daném místě tudíž by zveřejnění v médiích, kterých se autorky paní Venturová, Archouzová a Vytvarová na Facebooku zpravodaj Šeberov a Hrnčíře post dožadují, již nemělo žádný přínos. Kromě oslovených společností, kterými byly Green Project SRO, pan Richter, lesnická a zahradnická firma, Václav Nohavička, což je občan Hrnčíř, Aldo System SRO a obec Vestec. To je těch pět, které dle zákona jsme měli oslovit a kterým byla dokumentace odeslána. A na základě uveřejnění výzvy na profilu zadavatele do soutěže se cíleně přihlásilo ještě dalších pět firm, které se touto činností výhradně zabývají. A z čehož plyne, že uveřejnění na profilu zadavatele je efektivní a není utajené, jak je lživě posuzováno. Z uvedených argumentů je patrné, že vyhlášení probíhá transparentně a zcela podle zákona. Ještě pro informaci bych chtěla říct, že profil zadavatele je certifikovaný elektronický nástroj, vytvořený právě pro zveřejňování veškerých informací týkajících se veřejných zakázek. Jedná se tedy o místo, kde efektivně zadavatelé zveřejňují informace a kde uchazeči cíleně tyto relevantní informace nacházejí. Profil zadavatele je ze zákona taková pomyslná úřední deska zadavatele, která navíc splňuje zákonem stanovené náležitosti oproti té obecně používané. Úřední deska městské části ani výsvěsky nebo místní zpravodaj, jak uvádějí autorky, v příspěvku nejsou pro zadávání veřejných zakázek žádné relativní zdroje a lze ji použít pouze informativně se zaměřením spíše na obyvatele než na potenciální uchazeče. A další věc, proč vlastně musíme po předchozím vedení vůbec řešit zimní a letní údržbu? Obecně jsou tyto činnosti prováděny cyklicky a netuším, z jakého důvodu nemá obec již od předchozího vedení zákonně vybrané dodavatele. Protože kdyby to tak bylo, tak bychom dnes vůbec nemuseli výběrové řízení na zimní a letní údržbu dělat a obec by ušetřila peníze, které musela na toto výběrové řízení vynaložit. Otázkou také je, že na profilu zadavatele nenajdete po bývalém vedení jediné výběrové řízení na údržbu obce. A dle zákona 137/2006 sbírky je povinnost od roku 2012 uveřejňovat všechny smlouvy nad 500 000 korun na profilu zadavatele. Jinak je to hrubé porušení zákona. Napadáte opakovaně výběrová řízení, ale když se podíváme do blízké minulosti, tak můžeme například zjistit, že v minulých letech obec vůbec nebrala v potaz údržbu dětských hřišť, kde je povinnost dle evropské normy 1176/7 provádět kontrolu vybraných dětských hřišť se zápisem do deníku. Mluvíte o tom, že výběrová řízení jsou dražší, než byla v minulých letech. Ano, samozřejmě, že jsou. Protože je celá řada věcí, které se zde vůbec neřešily. A my nemůžeme ignorovat a nedodržovat zákonem stanovené předpisy a normy. A tady se hlavně bavíme o bezpečnosti dětí. Ještě bych se chtěla dostat k výsledkům výběrového řízení. Výběrové řízení se bohužel musí opakovat, protože se nám přihlásila pouze jedna jediná firma, která nesplnila podmínky. A z toho důvodu samozřejmě nemohla být ta nabídka přijata, proto se výběrové řízení bude opakovat. Dočasně se přijala, nebo respektive se oslovila firma MK3. Je to firma, která se stará o zahrady a sídlí tady v Šeberově. A oslovili jsme, jestli by byli tak ochotní. A dočasně městské části nepomohly, než budeme moct vyhlásit výběrové řízení znovu. Je to z toho důvodu, že výběrové řízení nemůžeme vyhlásit hned po tom, co se nějak v podstatě nevybere vodní zájemce. Je to z toho důvodu, že tam běží nějaké lhuty na podání námitek a tak dále, který se musí dodržet, než se může nové výběrové řízení vyhlásit. A vzhledem k tomu, že jaro a tráva opravdu roste, tak je potřeba tu trávu sekat, protože kdyby se to nechalo přerůst, tak by to potom jako nákladově bylo mnohem dražší. To je asi vše, co k tomu mám. A ještě závěrem bych chtěla říct ještě jednou, že výběrové řízení nebylo utajené. A jedná se jenom o další lež či polopravdu autorů antizpravodaje, která má za cíl poškozovat dobré jméno obce či městskou část samotnou. Děkuji. Dobře, děkuji. Pánice Vašíčkové. Paní Vašíčková má u nás na starosti právě letní a zimní údržbu, takže taky vidět, tak se jí to hodně dotklo. Což
se samozřejmě divím. Dobře, takže děkuji. Tak další do... Ano, paní Archolzová. Já se k tomu asi pomřebuji, když tam byla oslovena. Tak já se vyjádřím jenom tak, že nebylo na Facebooku zveřejněno, že se jedná o nezákonně udělané výběrové řízení, protože si uvědomujeme, že je v souladu do zákona, takže to nikdo nespochybnil. To, že bylo vyhlášeno utajeně, je také pravda, protože například já jako zastupitelka této obce jsem se o něm neměla možnost dozvědět. Nedostala jsem informaci do mailu ani nijak, i když o minulém výběrném na zimní údržbu jsme jako velmi zastupitelé informováni byli. Takže z mého pohledu to bylo utajené. A ještě mě zaujala ve vašem projevu jedna zmínka o tom, že to výběrové řízení bylo vyhlášeno efektivně. Kdyby bylo vyhlášeno efektivně, tak teď máme vítěze. Pane, promiň, ale tohleto, rozhodně se na mě absolvoval několik těch výběrových řízení a prostě podle zákona, když je jeden, tak se musí rušit a s efektivitou to nemá vůbec nic společného. Takže zase akorát počtíváte a není to fér od vás. Já jenom bych doplnil tu informaci, výběrové řízení bylo zrušeno z toho důvodu, že byla dána předpokládaná cena poměrně nízká, vycházelo se z průměru minulých let, samozřejmě došlo k určitému navýšení cen a žádný z oslovených dodavatelů ani z těch, kteří si vyzvedli zadávací dokumentaci na základě toho, že se o výběrovém řízení dozvěděli z těch veřejných stránek, tak nebyli schopni za tu cenu tu údržbu provádět. Čili to byl ten důvod, proč to výběrové řízení nakonec muselo být zrušeno a bude opakováno. Uvidíme, s jakými samozřejmě částkami, co nás čeká do budoucna. Tak. Já ještě když chtěl k tomu vašemu plátku, jak vydáváte, tak mám pocit, že se vám celkem dobře daří rozpoltit jako náhledy v obci. Jo? A jsou to jako takové dvě zásadní skupiny a v podstatě vaším výsledkem může být za chvilku paralýza veškerých aktivit v obci, takže já vám jako gratuluju této činnosti za škodnické výzvy přímo. Dobře, já paní Arkozová si budu chtít reagovat. Asi budu muset, no. Myslíte si, že oficiální zpravodaj tuto obec spojuje? Tuto obec především rozdělují vaše polopravdy a kolikrát vím smyšlenosti, které záměrně a se smíchem a s úsměrem, jak se vám to daří, prostě prezentujete. A vím z několika stran, že opravdu jako už to lidi fakt nebaví. Jo. Takže pokud to uspokuje vaše ego, pokračujte, ale nic dobrýho z toho nebude. Tak, teď nebudu byl rychlejší. Ty stranu teďka právě ukázala, pokud říkáte, že to je utajená informace, a vám říká, že byla zveřejněna, je to veřejná informace, tak to jsou asi dvě antonyma, utajená a zveřejněná, či veřejná informace. Takže to asi nebylo utajené, když to bylo ve veřejných zdrojích zveřejněné. Nebyla zveřejněna ani... No, byla zveřejněna na profilu zadavatele, což je... Jak jsme slyšeli. Samozřejmě to bylo zákona. Takže to je rád, děkuji, já jsem se odpověděl. Ale nebyla zveřejněna tak, aby se to dozvěděli ani zastupitel. Ale já teda k tomu technickou ano, zvěděl jako paní Archolzová, to, že bude probíhat výběrové řízení na zimní i letní údržbu, že jste se dozvěděli na podzim. Takže nevím, co na tom nevíte. A samozřejmě dobře, ano, že jste možná nevěděla přesný den, hodinu a termín vyvěšení na profilu zadavatele, dobře. Ale to, že výběrové řízení na údržbu, jak zimní, tak letní údržby bude probíhat, víte už od podzimu, takže nevím, co na tom je utajený. A... Třeba jsem neměla možnost se seznámit se zadávací dokumenty. Měla, byla na profilu zadavatele. Ano, ale o tom já jsem se nedozvěděla, protože já opravdu celé dny surfuju po internetu. A to nemusíte surfovat, tak jako pokud máte nějaký základní povědomí teda o tu zadávání veřejných zakázek a znáte paragraf, ten teda zákon 137, 26 sbírky, tak to není o surfování na internetu, ale je to o tom o základním nějakém povědomí těchto zákonů. Myslím, že jste byli v vedení obce více jak 8 let, nebo 8 let, tak myslím, že tohle byste měla vědět a myslím, že je zbytečný, abyste jako tady říkala, že někde musíte surfovat na internetu. Kdyby pan starosta dal do mailu informaci pro zastupitele,
dnes byla zveřejněna veřejná zakázka na profilu zadavatele, tečka. Ale tak jsme informováni. Dobře, tak, já, tak ještě jinak. Tak když probíhala zimní údržba, tak jsem to tak, tak se taky všechno dalo na profil zadavatele přesně podle zákona a tak dále. Zároveň se to dalo na úřední desku, právě proto, aby teda podle vás tak to bylo strašně transparentní, jak vy tvrdíte, že to teda neděláme vůbec transparentně a stejně to bylo podle vás špatně. Tak já nevím, co víc mám dělat. Takže já bych možná končil tu debatu, ona to je víceméně připomíná trošku hledání, což myslím, že není příjemné asi nikomu z nás. Možná, že bych se akorát na závěr trošku vyjádřil k tomu, jestli oficiální zpravodaj rozděluje nebo nerozděluje obec. Já si myslím, že nerozděluje. Upřímně řečeno, před zhruba 3-4 vydáními jsem v úvodním slovu napsal, že už nebudu reagovat vysvětlováním na ty útoky, které tam byly zveřejňovány. A od té doby, upřímně řečeno, ani nebylo až tak moc na co reagovat, protože veškeré příspěvky od opozičních zastupitelů, a to slovo opoziční, které já používám strašně nerad, protože to je přesně o tom rozdělování obce, tak jak jste se do toho dostali těsně po minulých volbách. Myslím si, že náš zpravodaj, mluvím o zpravodaji Šeberová Hrnčíř, ten oficiální vydávaný městskou částí, splňuje přesně to, co je definováno v zákoně. Je umožněno přispívat komukoliv do něho a dokonce byly otiskovány články, které byly spíše osobního charakteru, než články, které by se zabývaly až tak důležitými věcmi v obci. Prostě nebyl jediný článek nikdy vyškrtnut. Jediná věc, která tam byla mírně omezena, tak to je rozsah jednoho příspěvku, kdy je schválen rozsah, myslím, že 1 nebo 2 stránky A4. A když paní zastupitelka napsala 12-stránkový povídání, včetně tabulek, tak jsme požádali o jeho zkrácení s tím, že to, co se nevešlo do těch 2 stránek, nakonec teda byly 3, ale to už se otisklo, tak byly dány na webové stránky našeho úřadu. Čili nemyslím si, že by zpravodaj, tak jak je připravován městskou částí, byl jakkoliv netransparentní anebo omezující pro kohokoliv, kdo chce vyjádřit svůj názor. Tak, paní Karolko, prosím. Já bych se chtěla trochu přidat. Já jsem teda ty zpravodaj, jestli jsem teď přinesla dneska. Mně se totiž občané ptají, jaký má smysl vydávání toho druhého zpravodaje. Oni v tom, jako asi někteří se těžko orientují a hlavně jsou si dost podobní. Takže nevím, jestli je teda na zvážení, jestli ta podoba má zůstat stejná, nebo jestli to bude... Je to záměr, nebo to? Ano, ale to je dotaz občanů, jo. Takže já to tady tlumočím tak, jak jsem získala tu informaci. Já na to samozřejmě jako neodpovídám nějakou hlubokým zamyšlením a říkala jsem, že se prostě zeptám. Tak se ptám, přenáším tu otázku tak, jak mi byla teda položena. Takže jako jestli je to třeba, a jako musím říct, že občané, když tady si přištou tuto tu tabuku, tak vlastně ani nepoznají, jestli tady dál to nevyjadřuje myšlenky i vlastně, které se prezentují v tomto zpravodaji. Je to trošku matoucí teda. Tedy mojí tabulku. Tomu rozumím, k tomu by možná mohla mít jedinou odpověď vydavatelka zpravodaje Šeberová Hrnčíře Plus, což je podle ministerstva kultury paní Venturová, myslím, že 5. května dostala licenci akreditaci, ne teď, jak se to přesně jmenuje. Čili ta triál není, takže asi těžko se k tomu jako vydavatelka může připojit. Tak. Co k tomu říct dalšího, nevím. Tak další do diskuze, informace, různé podněty zastupitelů, případně občanů. No. Takže já bych možná pozvala na čarodejnice na 30. dubna naše, vaše čarodejnice. Já bych byla ráda, aby to byly naše čarodejnice, aby to byla akce městské části Praha Šeberov.
30. dubna odpoledne na do sportovního areálu u nás v Šeberově. Od 5 hodin budou pro děti skákadla, od 17:30 budou drobné soutěže. Od 18:00 do 19:00 bude hrát živá hudba na boso a kolem 20:30, mezi 20:30 a 21:45 bude ohnivá show. Takže si přeju jenom, aby bylo pěkné počasí, protože zatím to vůbec tak nevypadá. Zima se pořád ještě přetahuje s jarem, ale snad bude lépe, takže bych vás chtěla pozvat na Čarodějnice na 30. dubna. Na další akci, která bude 24. května, kdy městská část pořádá výlet pro seniory na zámek a Hořovice a krátkou prohlídku města Hořovice. Tato informace vyšla ve zpravodaji. 26. května bude další vítání občánků. A 29. května je to neděle, o 16:00 zveme opět děti a jejich rodiče sem do Špícharu, kde proběhne již třetí divadelní představení. Bude to představení ještě k dětskému dni. Je to už vlastně taková návnada na léto, protože to bude námořnická, velká námořnická pohádka. No a potom nás 1. června bude čekat dětský den. Takže spousta akcí, na které se mohou občané z městské části Praha-Šeberov přijít podívat, přijít pobavit. Dobře, děkuji za informace o kulturních akcích. Rád, že se to děje tolik. Tak, pokud teda někdo už nic dalšího, takže vám všem děkuji, přeji hezký večer. Končím 11. zasedání zastupitelstva městské části Praha-Šeberov.